Takže čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa a dneska se podíváme na zoubek hotdogům z benzínek. Jsou to takový ty hotdogy, jak se ty párky takhle krásně kutálej celý den na tom grilu, pak vám to dají do toho rohlíku. No a vy si hodně často píšete o to, abych je pro vás otestoval. Že to jíte na cestách a že když je hlad, tak je to dobrá svačinka. Já se musím souhlasit, protože se občas taky dám a musím říct, že jsou opravdu dobrý. No a my se dneska podíváme na tři benzínky. Podíváme se na benzínu, podíváme se na Shellku a podíváme se na Molku. Samozřejmě nás bude zajímat chuť, ale zajímá nás i kvalita, jenže ta je těžko zjistitelná, protože ani oni na svých stránkách nemají vůbec napsáno, co je vlastně ve složení těch párků. Všude se dočtete jenom, že jsou s vysokým obsahem masa. No, zkusíme se ptát na benzíně, jestli nám řekne obsluha, co je v tom párku za složení. Každopádně ochutnáme určitě několik druhů a porovnáme, který podle mě mi bude chutnat prostě nejvíc. Tak já si myslím, že bychom se mohli do toho pustit. Jdeme na to. Takže jako první si vezmeme Shellku. Shellka dokonce vyhrála v roce 2021 D-test mezi hotdogy ze všech benzínek. Tak jsem na to zvědavej, jak bude chutnat. Chceme je teď ochutnat za tepla. Než bychom objeli všechny benzínky a všechny hotdogy, tak by nám všechny vystydly a to samozřejmě nechceme, protože my chceme otestovat i tu křupavost toho rohlíku. Takže mám tady dva hotdogy. Dva hotdogy, slovy dva. Máme tady masovej, který prej má podle obsluhy 98%. Je možný, že má 98% masa? Podíváme se, uvidíme v řezu, jak vypadá. Jestli na mě kouká teďkon Mr. Málek, prosím tě, napiš nám do komentáře, jestli je možný, že může mít párek 98% masa. To je přece jenom tam musí být nějaká voda, že jo, blablabla, sůl, koření a tak dál. A tady máme debrecínský párek. Jo, je to takovýhle klasický páreček, výborný. Ale ten nevíme, kolik má masa. A dal jsem si ho schválně jeden hosticí a jeden s kečupem. Protože to budeme testovat všecko stejně. Nebudeme testovat jiný omáčky. Tak rohlíček není úplně dokřupava opečený. Jak vidíte, tak je spíš takový gumovej. Není úplně křupavej. Škoda, mohla tam paní nechat trošičku díl. Ochutnáme teda nejdřív ten párek. Toho masa tam je opravdu dost. Je to až takový jakoby šunkový párek, bych řekl. Jo? No a teď pojďme do toho rohlíku. Pojďme se ještě na něj podívat v řezu, než vám řeknu, jak to chutná. Tak, mrkneme na něj, na ten masák. Kolik tam máme masíčka. Samozřejmě podle řezu poznáme prd, ale aspoň budeme mít nějakou představu. Tak se na to podívejte. Vypadá to trošku jako šunkový salám, no. Je vidět, že tam masa je jako dost, ale jestli 98%. Řezníci, co na to koukají teďko, napište nám, jak ten párek vypadá. Ale vypadá kvalitně. Já musím říct, že rohlík je takovej vlastně jakoby polosyrovej, což mám problém u všech tady těch párků, tady těch hotdogů z těch benzínek. Že to není takový ten klasický křupavý rohlíček, je to takový zvláštní těsto a tenhle není zrovna moc rozpečený. Pojďme na ten debrecínský, který ochutnám párek. Není špatný, je tam taky dost masa, nevypadá to, že by tam bylo nějak málo masa. Lehce pikantní, malinko pálí, ale jenom lehoučce, mohl by klidně víc. Ale kečup takový kyselější, ale musím říct, že není to úplně jeden z těch levných kečupů, takových těch vodnatých nebo prostě takových těch hodně naškrobených. Je to kečup, který obsahuje poměrně dost rajčat podle mě. Jo. A zase nejíme složení, jsou to jenom takové dohady podle chuti. Rohlík, stejný jako u toho prvního. Taková gumička trošičku. Pojďme se ještě podívat, jak vypadá ten debrecínský v řezu. To je debrecínský, vidíte, že jsou tam krásně vlastně i kusy toho masa. Já teda nejsem úplně řezník, ale ta struktura toho párku vypadá poměrně zajímavě. Tak a my jsme u další benzínky a to je Molka, protože v Molce je Fresh Corner a samozřejmě tu dělají taky hotdogy. No, já musím říct, že z Molky jsem ho neměl opravdu hodně, ale hodně dlouho. Tak jsem na to sám zvědavej, jak bude chutnat a jestli tam bude rozdíl oproti té Shellce. Já ještě musím říct, že bychom chtěli hlavně sehnat, vlastně dá se říct, hodně podobný ten párek. Doufám, že tady budou mít nějaký prostě s nejvyšším obsahem masa a doufám, že budou mít nějaký debrecínský, no. Tak jdeme to zkusit, jdeme se tam podívat. Takže máme to tady. Máme tady dva krásné párky. Jeden je šunkovej. Bohužel nevíme obsah masa, ale bylo nám řečeno, že to je vlastně pár, který má největší obsah masa ze všech. A pak tu máme tenhle ten, sice to není debrecínský, ale je to párek se smaženou cibulkou nebo s restovanou cibulkou. Říkal mi pán, který teda musím říct, že byl hodně příjemný, hodně dobrá obsluha. Chci ho pozdravit, kouká na videa. Tak mi říkal, že to je něco podobné jako debrecínský. Ale první zjištění je jasný.
houska není tak světlá jako u toho šeláckého párku, nebo u toho hotdogu spíš budeme říkat. Vidím, že je krásně opečená a vypadá i křupavě. Tak kousu do něj. Je to opravdu šunkový párek, ale musím říct, že párek měli lepší na Šelce. Jak vidíte, tak hořčice je klasická taky, což je super naše, prostě, na kterou jsme zvyklí. Prá dobře, ale houska se mi líbí mnohem víc. Musím říct, že houska mi tady chutná mnohem víc. Je to jako klasický pečivo. Není to takový, jak u té Šelky, kdy to pečivo bylo spíš takový jakoby syrový, nebo jak bych to řekl. Tohle pečivo je fakt dobrý, tenhle rohlík je výborný. Ten mi chutná extrémně. Pojďme se teda ještě na něj podívat v řezu, jak vypadá. Já myslím, že ta struktura je velmi podobná tomu párku z té Šelky, tomu masitýmu. Vidíme taky, že tady je opravdu velký obsah toho masa, že to není úplně nějaká hmota semletá. Myslím si, že to je kvalitní. I ta houska vevnitř je krásně měkká a vláčná a povrchu je spíš křupavá, což se mi líbí víc. Takže tenhle opět s kečupem, jdeme do něj. Co mě tam vadí, je taková hodně, takový hodně tuhý to střívko, jo, že je takový jako hodně až na zkus, ale ta chuť o párku je skvělá, jemně pikantní a kečup má sladčí než na Šelce, je takový sladionkej, což já mám rád, někdo má radši kyselý kečup, někdo sladký, já mám radši ten sladký. Musím říct, že celkově mi tyhle ty hot dogy chutnají víc než ty Šelky. Taky si ho řízneme, ať se podíváme dovnitř. Tak vidíme, že tam je i nějaká paprika, normálně, že tam jsou kousky papriky. Měla by tam být i ta smažená cibulka, musím říct, že ta chuť je opravdu dobrá. Ten párek je poměrně malý, jo? Mohl by být trošičku silnější na to, že to je XXL. Myslím si, že úplně na pohodu. Takže my jsme dorazili, my jsme před benzínou a jdeme se podívat na jejich hotdogy. Jsem na to hodně zvědavý, jsou vyhlášený. Podle informací, jak jsem říkal, tak by měli být prej chuťově nejlepší. Ale uvidíme, kdo dneska vyhraje. Jdeme pro párek. Takže máme to tady. Opět to jsou zase jiný párky, tohle je Cabanus. Chtěl jsem od nich, aby mi dala vlastně párek, který má největší obsah masa. V tuhle tu chvíli to byl Cabanus. Oni mají na své reklamě napsáno, že mají párky s obsahem až 90% masa. Takže určitě nějaký párek, který má těch 90% tam bude. Ale bohužel měli jenom Cabanus a klasický mega párek. Cabanus má 79% masa a druhý má nějakých 75% masa. Je to klasický párek. Takže pojďme do toho klasického párku. Vidíme, že párek je normálně klasika, takový, který koupíte úplně všude. Když se podíváme na rohlík, tak je hezky opečený na tom grilu, že tam jsou vidět krásně ty žebra, ale jinak není křupavý, jo. Je spíš taky zase takový gumový, jak na té Šelce. Uvidíme. Zkusíme nejdřív párek. Párek hodně jemný, prostě klasicky namletej. Je z něj cítit hezký kouř. Je tam kouřová chuť, nebo je to zauzený, ale pojďme do toho rohlíku. Ten rohlík, jak vidíte, tak není tak silný. Jo, je pěkný, že tam není tolik toho pečiva, že jíte víc toho párku, než toho pečiva. Což třeba u té molky byl zase velký ten rohlík, sice byl dobrý křupavej, ale byl velký oproti tomu párku. Mají dobrý sladký kečup opět. Ten kečup je cítit, že má vysoký obsah rajčat, cítit tam prostě jakoby protlak, jo. Není to žádná ošizená, prostě naškrobená, rajčatama lízlá šmakuláda. A teď pojďme na ten Cabanus, no. Mega Cabanus se to jmenuje. Krásný název. Mega Cabanus. Si kupují ženský hodně, ne tohle? Tom necháme, vole. Na nás stejně ženský moc nekoukají. Tady už vidíme, že nemáme vlastně tu naší klasickou českou hořtici, ale máme tam vlastně tuhle tu jakoby dižonskou, když to řeknu blbě, má to dižonská, ale není. My tomu říkáme s Honzíkem německá hořtice, protože je typická pro Němce, ale takovouhle hořtici seženete i v Americe. Tak pojďme do toho Cabanusu. Je takový šunkový hodně, nepřipomíná to úplně Cabanus, i když trošku taková chuť tam malinko jako náznak je, nevím no. Pojďme do toho rohlíku s tou hořticí. Musím říct, že hořtice výborná. Chutná mi extrémně. Není to taková ta úplně ta ostrá hořčice, která vás prostě pálí, ale krásně cítí tím hořčičním semínkem. Je fakt dobrá. Ten párek není úplně nejhorší, není špatný, ale představoval jsem si ho trošku lepší. Ale pojďme si ho taky ukázat v řezu, jak vypadá. Mega Cabanus a mega párek. Já v tom teda nevidím absolutně žádný rozdíl. Jako. Přijde ta struktura naprosto stejná. Já teda vidím, že tady u toho párku
Je to jemnějiš namletý, to je jasný. No ale jinak jako mě to přijde absolutně stejný. Hele, tak pojďme si to teď shrnout ještě všechno dohromady. Já vám to takhle ukážu krásně v detailu, abyste viděli ty párky v tom řezu. Tady od té strany máme šelku vlastně, šelka, fresh corner, uprostřed fresh corner a tady máme benzinu. A zajímavý máš názor, napište mi teď do komentáře, pokud tyhle ty hot dogy jíte, tak který vám chutná nejvíc, z který benzínky a který druh, který ten párek. To by mě hrozně zajímalo. Za mě si myslím, že dneska to vyhrála asi fakt molka, no. Za mě jo, chutnal mi ten rohlík křupavej a chutnal mi i ten párek. Na druhé straně musím říct, že šelka měla výborný ty párky. Tam bych zase vzal ten párek z té šelky a dal bych ho do toho moláckého rohlíku a pak by to bylo úplně geniální. Benzína vůbec není špatná, myslím si, že benzína taky výborná, dobrý párek, ne s takým vysokým obsahem masa, každopádně chutnej, skvělý ten rohlík, není tak tlustý, nejíte tolik toho pečiva, mají výbornou hořčici a skvělý kečup. Napište mi na to váš názor. Tohle bylo jenom moje subjektivní hodnocení těchto hot dogů, takže doufám, že se vám líbilo a pokud jo, tak dejte like. No a kdo by chtěl vidět další videa, tak dejte odběr. Zdraví vás starý fotr a mějte se. Čau!